Výsledkem tříletého vývoje, souběžného s vylepšováním celosvětově oblíbené druhé generace Ultimakerů, je nevšední tiskárna. Jen na první pohled je velmi podobná svým předchůdcům, už na ten druhý se totiž výrazně liší. Míří také na jinou cílovou skupinu uživatelů, na profesionální 3D tiskaře požadující nejen přesnost a spolehlivost, ale současně už i dvoumateriálový tisk. Jak se vývojáři poprali s nelehkým úkolem? A co vůbec druhý tisknutelný materiál přináší uživatelům? Ultimaker je podle dlouhodobých analýz 3D Hubs nejrozšířenější značkou stolních 3D tiskáren na světě. Vybudoval si širokou komunitu uživatelů, kteří se podílejí na vývoji a vylepšování modelu už od prvního překliškového Ultimakeru zdokumentovaného pod otevřenou licencí. Tým tří nizozemských vývojářů založil společnost Ultimaker v roce 2011 a od té doby si jeho stolní 3D tiskárny postupně získali věhlas, především pro svou spolehlivost a kvalitu tisku. Jde o tiskárny, které si jen tak nespletete. Jejich nezaměnitelný čistý design v bílých barvách a s robotem na prosvícených bočnicích se nakonec opakuje také u nejnovějšího modelu 3, respektive u jeho většího bratra 3 Extended. Rozeznat rychle konkrétní Ultimaker 2, 2 Plus nebo 3 na dálku už chce vědět, kam se dívat. Loňské zimní uvedení řady 2 Plus bylo pro evropského výrobce sázkou na jistotu. Model vylepšoval některé drobnosti, které jsme sami zmiňovali v naší redakční recenzi předchozího Ultimakeru 2 v roce 2015. Ale právě díky zmíněným vylepšením, která šla aplikovat pomocí i v Česku prodávaného balíčku Pro Upgrade, má dnes Ultimaker 2 Plus pověst precizního pracanta. Stal se oblíbeným vybavením 3D tiskových studií i návrhářských kanceláří nejen po Evropě. Dodnes ji také najdete na předních příčkách srovnávacích hodnocení, včetně našeho souboje 3D tiskáren z loňského 3D Expa. Nakonec druhá řada se prodává i dnes souběžně s novým modelem, který ji nenahrazuje. Uvedení Ultimakeru 3 provázela větší nervozita. Jednak tento model míří vlastnostmi i cenou výš, jednak vícemateriálový tisk dodnes zvládá v obstojné a uživatelsky přívětivé formě málo která stolní FDM tiskárna. Ultimaker u nového modelu využil léty osvědčené konstrukce skříně i hlavních prvků přesné mechaniky. Sáhnul však také k úpravám kvůli umístění dvou extruderů vedle sebe. Řešení tiskové hlavy je originální a zahrnuje rychle vyměnitelné sestavy extruderů, které se mírně liší podle materiálu. Ale o nich až za chvilku. Lehká a kompaktní skříň tiskárny se zabudovaným osvětlením je prostorově tuhá, velmi dobře zvládá přenášení. Ve všech třech rozměrech se s rezervou vleze do 400 mm. Nutno ale připočíst dostatečný prostor navíc za tiskárnou, na držák a manipulaci s cívkami. Základní tiskový objem 215x215x200 mm se při dvoumateriálovém tisku zmenší na šířku o 18 mm. Prostornější model 3 Extended pak nabízí o 100 mm prostoru na výšku víc. Tisková podložka s výjímatelným sklem je vyhřívaná, maximální teplota je 100 stupňů Celsia. Trysky dosahují pracovní teploty až 280 stupňů. Zahřívání probíhá příjemně rychle. Tradiční bohužel zůstal malý monochromatický nedotykový displej, který na třech řádcích nenabídne mnoho informací najednou. A také otočné kolečko, u kterého pro změnu není problém ukliknout se o položku při potvrzování zatlačením. I Ultimakerům nepřivyklý uživatel si však na ovládání po chvíli zvykne. Aby byla pohyblivá tisková hlava co nejlehčí, zůstává také Ultimaker 3 u pohonu materiálu krokovými motorky spoza tiskárny prostřednictvím vodicích trubiček. Na odlehčené hlavě nenajdete ani žádnou další zbytečnou přítěž. Znamenala by totiž nežádoucí zvýšení momentu setrvačnosti při rychlém pohybu hlavy. Ta z trysek, která zrovna netiskne, nezůstává v pracovní výšce, aby nedocházelo k nežádoucímu znovu natavení už položeného materiálu. Snížení a zvýšení druhé trysky je zajištěno velmi elegantním mechanickým přepínačem. Tisková hlava při změně materiálu zajede k okraji tiskové plochy, zde dojde k mechanickému přepnutí pravé trysky. Dalšího motorku či elektromagnetu není třeba. Při střídání extruderu během tisku se ten neaktivní udržuje při čekací teplotě, aby neustálé zahřívání a chlazení netrvalo tak dlouho. Vylepšen byl také systém chlazení radiálními větráčky. Zůstává i nadále kultivovaný z pohledu hluku
aniž by ale ztrácel na schopnosti rychle chladit pokládaný rozstavený termoplast. Praktická je barevná signalizace na extruderech i na otočném tlačítku vedle displeje. Podsvícení různými barvami signalizuje třeba zahřívání či chlazení trysky, respektive průběh či dokončení tisku, případně výzvu obsluze tiskárny k akci. Velmi vítanými jsou bezdrátová konektivita přes Wi-Fi i integrovaná kamerka. Umožňují vzdálenou kontrolu tisku z aplikace Cura i ze zánovní mobilní aplikace. Bezdrátová integrace do místní sítě přitom není jen na oko. Počítač už nebudete muset fyzicky připojovat ani při aktualizaci firmwareu, který pravidelně přináší nová vylepšení od vývojářů. Slot pro SD karty nahradil velmi praktický USB port. Zprovoznění Ultimaker 3 vás zas tak dlouho nezdrží. Na poprvé se sice musíte vypořádat s montážní odnímatelného vícedílného držáku cívek a se zapojením NFC čipu detekujícího materiály. Vývojáři ale konečně přidali také automatickou kalibraci vzdálenosti trysek od podložky. U dvoumateriálového řešení se hodí dvojnásob. Vybrat si můžete i četnost takové kalibrace, třeba před každým tiskem, jednou denně nebo pouze na vyžádání. Automatické vyrovnání podložky fungovalo v našich testech velmi spolehlivě. Po prvním spuštění, které trvá trochu déle kvůli rovnou dvěma počítačům schovaným v tiskárně, či po výměně extruderů, je dobré provést asistovanou kalibraci soutisku. I tady vede uživatele průvodce přímo na displeji tiskárny a celá operace se tak rychle dostane do krve. Soutisk je přitom zcela zásadním předpokladem kvalitních dvoubarevných i dvoumateriálových výtisků. O to víc při kombinaci hlavního materiálu s materiálem PVA pro rozpustitelné podpory. Tiskárna vytiskne kalibrační hříšky, uživatel položí skleněnou podložku na šablonu a snadno určí nejlepší nastavení soutisku v obou vodorovných osách. To manipulace s dvěma cívkami v prostoru za tiskárnou patří u třetího Ultimakeru k tomu nejméně pohodlnému a intuitivnímu. Cívky jsou za sebou, při změně druhého materiálu tedy opět manipulujete i s první cívkou. Je tak lepší si na stole tiskárnu otočit, či mít rovnou přístup z boku nebo zezadu, abyste na jednotlivé úkony manipulace dobře viděli a dosáhli. Vývojáři si byli složitosti některých kroků pro nováčky vědomi, a tak všechny opět provází průvodce na displeji. Může se zdát trošku zdlouhavé vše vždy znovu potvrzovat, ale je to lepší než udělat chybu. Ta pak stojí zbytečný čas, zvlášť v komerčním provozu, kam Ultimaker 3 míří. Celkově je uvedení tiskárny do provozu sice o chvilku delší než u jednomateriálových Ultimakerů, ale zvládnou je i méně a středně zkušení uživatelé, pokud se tedy drží doporučeného postupu. Přesto vřele doporučíme i vstupní školení nabízené středoevropským distributorem a současně prodejcem společnosti Freedivisor, protože během něj novopečený uživatel rychleji získá potřebnou jistotu i zkušenosti pro bezproblémovou obsluhu dražšího zařízení. Mnohé triky, třeba čištění trysek přirozeně zanášených různorodými materiály, navíc ocení i s odstupem času. Snad největší pozornost na novém Ultimakeru přitahují sestavy extruderů nazývané Print Cores. Jejich konstrukce se v místě trysky mírně liší, takže zatímco konstrukční materiály PLA, ABS, CPE či nylon tiskne jádro označené AA, materiál PVA pro vodou rozpustné podpory obstará jádro BB. V balení nové tiskárny dostanete jak dvojici jader AA, tak i jedno BB. Můžete zkoušet dvoumateriálový tisk s rozpustnými podporami i dvoubarevný tisk třeba s dvojicí PLA. Vývojáři už také chystají oficiální podporu materiálu CPE+, PC či pružného TPU95A. Výměna samotného tiskového jádra je doslova dílem okamžiku. Vysunete materiál, vycvaknete jádro a zacvaknete jiné. To vše samozřejmě podle pokynu průvodce. Daní za tuto jednoduchost je, že standardní sestavu extruderů doplněnou elektrickými čidly sami rozdělávat nebudete, a to ani pro výměnu trysky za jiný průměr či vyšší tvrdost. Ale ani tady není vše uzavřeno, výměné extrudery s dalšími průměry trysek už dokonce nabízí externí výrobce. Velmi sympatické je, že Ultimaker neomezuje provoz jen na originální, dražší materiály. Ty mají sice zatím výhodu automatického rozpoznání díky NFC čipům, ale pokud použijete cívku bez čipu se strunou externího výrobce, jednoduše vyberete materiál při osazení cívky na displeji. Vyzkoušeli jsme například PLA od českých Filamentum a tiskli bez sebe menšího problému. Perfekcionismus Ultimakeru však stojí ještě za jednu zmínku. Každá barevná varianta originálního materiálu má svůj vlastní tiskový profil, který se může velmi drobně lišit.
Není to samoučelné, protože vlastnosti základního materiálu ovlivňují přidaná barviva. Dobrou zprávou je, že Ultimaker chystá certifikace materiálu třetích stran, takže v aplikaci na přípravu tisku Cura budete moci rychle zvolit tiskové profily nejen na originální a obecné materiály. Jak praktický i atraktivní je dvoumateriálový tisk, si ukážeme za chvilku nad ukázkami. Je u něj nutno počítat s vyšší spotřebou materiálu. Postup totiž často vyžaduje souběžný tisk čistící věže v rohu podložky, kde se střídající se trysky čistí před pojezdem zpět na výtisk. Výrazně i násobně pomalejší jsou celkové doby tisku. Nejen kvůli střídání trysek s mechanickým zvyšováním a snižováním polohy a jejich průběžnému čištění, ale důležitou roli zde hraje i výška vrstev. Zatímco pro mnohé stolní FDM tiskárny je dodnes optimální výška vrstvy 150 či 200 mikrometrů, Ultimaker 3 má optimální standard už na 100 mikrometrech a umí jít ještě níž. Otevřená aplikace Cura prošla v posledních letech výrazným vývojem a těší se velmi širokému zájmu uživatelů stolních tiskáren. Uživatelské prostředí aktuální stabilní verze 2.3.1 bylo vzdušné, hlavní volby máte i hned po ruce. Vlevo pro základní manipulaci s modelem, vpravo pak pro nastavení tisku. Extrudery i struny se snaží synchronizovat se skutečným stavem v tiskárně, potřebujete ale cívky s NFC čipy, jinak můžete volby přepsat ručně. Kromě základního nastavení nechybí ani možnost velmi detailní úpravy všech možných parametrů tiskového profilu pro zkušené tiskaře. Velmi vhod přijde nápověda u každého z parametrů, stejně tak možnost rychle se vrátit k doporučené hodnotě. Výchozí nastavení tiskových profilů je univerzální, zkušení 3D tiskaři s nimi dále pracují podle konkrétního modelu. Předem připravené profily jsme, občas jen s dílčími úpravami, využili k velké části testů. Právě na jejich základu bude stavět drtivá většina majitelů nové tiskárny. Překvapilo nás jejich celkově povedené vyladění, a to na zlepšování profilu vývojáři nadále pracují. Prostor k dalším úpravám samozřejmě zůstává na libovolí uživatele, třeba u vnitřní výplně, která občas zaslouží přidat na extruzi, jinak ztrácí nosnost. Snadné a praktické je také slícování modelu pro vícemateriálový tisk, které jsou dodávány ve více samostatných částech. Cura okamžitě odhadne spotřebované množství obou materiálů i čas tisku. Na méně výkonných počítačích může iritovat neustálá snaha Cury přepočítávat samovolně kód pro 3D tisk, po každé provedené změně nastavení. Méně přehledné je ve srovnání s konkurencí také trojrozměrné zobrazení tiskového kódu. Cura si poradí s načtením nejznámějších grafických formátů i povrchových modelů, včetně STL, OBE či moderního 3MF. Přímé načítání modelu a sestav z nejznámějších CAD aplikací ale zatím může cílové skupině profesionálů chybět. Vygenerovaný G-kód pro 3D tisk je možné poslat pohodlně po síti přímo do tiskárny nebo uložit do souboru a přenést třeba na USB flash disku. Zpětně ji sama Cura už bohužel nenačte. Rozpracovaný projekt, včetně orientace či slícování modulu na podložce, bude umět uložit až verze 2.4, která oznamuje velké množství novinek zatím v beta verzi. Celkově je příprava 3D modelu k tisku v Cure přímo čarou záležitostí a vývojáři do aplikace schovali množství funkcí, které využije právě dvouextruderový Ultimaker 3. Třeba zcela automatický výpočet rozpustných podpor. Co je na Cure nejlepší? Většinou bohatě stačí nahrát model, sáhnout po výrobcem připraveném tiskovém profilu a po automatickém výpočtu spustit tisk. Žádné dlouhé nastavování ani tápání. Nedávno navíc vývojáři vydali také mobilní aplikaci pro vzdálené sledování a přípravu 3D tisku. Zatím sice umí komunikovat s nejnovějším Ultimakerem 3 pouze v rámci stejné lokální sítě, tedy na omezenou vzdálenost, ale může se hodit, máte-li tiskárnu či tiskovou farmu v jiné místnosti než je pracovní stůl. Aplikace umí načítat v mobilu uložené modely a v cloudovém prostředí připravit tiskový kód. Provázání s portálem Umagine či podrobnější nastavení tisku snad přibude s dalšími verzemi. Na rozšířené možnosti vzdálené zprávy vývojáři dále pracují, jde o důležitou vlastnost z pohledu profesionálních uživatelů, ale vyžaduje také náročnou infrastrukturu kvůli zabezpečení. Díky delší zápůjce jsme testované zařízení důkladně vyzkoušeli v Olomouckém centru stolního 3D tisku a potrápili jej i velmi tvarově složitými modely. Ať nenapínáme. Ultimaker 3 překonal naše prvotní očekávání a na FDM tiskárnu v mnoha ohledech exceloval. Výtisky jsme také nejednou vložili do rukou profesionálních 3D tiskařů a čekali na odezvu. Jejich reakce byly velmi pozitivní,
zejména u výtisku využívajících oba extrudery. Samotný tisk je velmi kultivovaný a tichý, bez vibrací do podložky. Klid ruší snad pouze pro altimetry typické pípání při každé retrakci. Budete-li trávit s touto tiskárnou na stejném pracovišti celý den, možná vám bude pípání znít ještě v noci ve snech, stejně jako nám. Tam, kde mnozí konkurenti operují s optimální výškou vrstvy 150, respektive 200 mikrometrů, nabízí Altimaker hodnoty poloviční. Výsledkem jsou krásně hladké povrchy a precizní detaily s přesností srovnatelnou s Altimaker 2+, který je považován za jednoho z nejpřesnějších zástupců stolních FDM tiskáren. Tisk s vrstvami 60 a 100 mikrometrů samozřejmě zabere násobek času. Komu se nechce čekat, může využít připravených profilů s výškou 150 a 200 mikrometrů. Výkon chlazení pokládaného materiálu byl u většiny tisku plně dostačující. Také dvoubarevný tisk SPLA byl po úvodním kalibrování soutisku přesný, nekonalo se žádné nechtěné míchání materiálu na rozhraních a podobně. Podívejte se třeba na ukázkový model vrtačky přímo od Altimakeru, který jsme ve vyšší kvalitě tiskli z PLA více než 2,5 dne. Výjima chlopní pro lepší styk s podložkou přitom nebylo třeba nic začišťovat. Pokud využijete základních tiskových profilů, můžete občas zaznamenat na povrchu výtisku mnoho malých otřepů, které ale očistíte během chvilky bez nástrojů prsty. A vězte, že už s vrstvou 100 mikrometrů si u většiny tisku vystačíte. Kategorií samou pro sebe je tisk s vodou rozpustnými podporami z PVA. Opět sice přidává k času potřebnému pro dokončení tisku, takže se z řádu hodin občas přesunete do řádu dnů, ale nad některými výsledky jsme kroutili hlavou. A to příjemným překvapením. Třeba u malých sošek démonů, které jsme tiskli obyčejnou tryskou průměru 0,4 mm z PLA PVA. Ani zde nebylo třeba po dotištění zbrousit ani řezat, podpory se rozpustily sami v běžné vlažné vodě. Pozor ale! Nebudete-li vodu vířit čerpadelkem, úplné samovolné rozpuštění podpor může zabrat i desítky hodin. Altimaker 3 tedy tiskne i rozpustné podpory bez zaváhání, nezaznamenali jsme větší problém s jejich předčasným odlepením, rozlomením a podobně. Jen okolí výtisku vypadá po dotištění trochu jako po boji. Výpočet rozmístění podpor můžete zcela nechat na aplikaci a ani u tvarově složitých výtisků nepoznáte, kde byl nesen rozpustnou podporou. Dva typy. Vysoce nasákavý materiál PVA je nutné velmi pečlivě uchovávat mimo vzdušnou vlhkost. Skleněnou podložku jsme pak po dobu testu místo tradičního lepidla ošetřovali sprejem Printafix, který se osvědčil pro PLA, PVA i třeba pro CPE. Někteří tradiční fanoušci značky nesli na podzim na oko těžce, že nový Altimaker je cenově posazen ještě výš, než byli zvyklí. Zatímco Altimaker 2 Plus stojí 65 000 Kč z daní, model 3 už 100 000. I s ohledem na novou dvoumateriálovou technologii a rozšířené funkce je však zřejmé, že Altimaker 3 neaspiruje zrovna na umístění v pracovnách nadšenců. Míří především do komerčních provozů a k profesionálům vyžadujícím spolehlivý a přesný nástroj, jenž jim přinese větší volnost při 3D tisku tvarově složitých modelů a rozměrových prototypů. Altimaker oslovuje nové cílové skupiny zákazníků, čerpá přitom i ze své letité komunity inovátorů, kteří profesně dorostli a dnes 3D tisk využívají na pracovištích napříč obory. Altimaker 3 je velmi vydařenou stolní 3D tiskárnou, která nabídne dvoumateriálový FDM tisk ve špičkové kvalitě. Má navíc další potenciál ke zlepšování díky modulární architektuře a pravidelným aktualizacím výrobce. Ale také to není zařízení pro každého. Je nutné vnímat vyšší pořizovací i provozní náklady. Souvisejí třeba s delším trváním tisku při velmi vysoké kvalitě, vyšší cenou výměnných extruderů nebo s rozpustnými podporami z dražšího materiálu. Profesionální uživatelé, kteří dávají přednost opakovatelnému, kvalitnímu a předvídatelnému výsledku, bariéru vyšší ceny rádi překonají. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit zase příště.